10.28 mám pro vás posluchači, vážení posluchači a naši drazí posluchači takový hezký překvapení, zvláště pokud poslouchají nějací rodiče, protože mým hostem právě na tuhletu hodinu, dejme tomu od právě teď 10:30 do 11:30, je Filip Nebřenský z kapely Bombardák. Filipe, přeju vám krásné dopoledne. Dobré dopoledne. Filip je tady proto, aby vám představil kapelu Bombardák a celkově projekt Bombardák, protože někteří lidi, třeba já, o tom v životě neslyšeli, ale je to kapela, respektive projekt, který si klade za cíl skládat nebo hrát a hrát písničky pro děti. Tak jestli byste nám to, Filipe, vysvětlil, co se týče názvů a tak dále, jak to vlastně s Bombardákem je. Kapela Bombardák vznikla ve stáji Indies jako součást projektu Bongo Bombardák, což je vlastně edice desek pro děti. Jako první CDčka, která vznikla v této edici, jsou dva samplery Bongo Bombardák, kde hrají kapely, které s Indies nějak spolupracují, buď to je Indies vydávají, nebo je distribuují. A sebrali dětské písničky těchto kapel a vyšla tato dvě CDčka. A potom vzniklo vlastně jako jistá odpověď nebo sklouznutí se na vlně písní pro děti, kterou začal Kašpárek v rohlíku, tak vznikla potřeba v Indies vydat nějakou desku, která by byla autorská, písniček pro děti. Tak oslovili Jirku Jelínka a Michala Daleckého z divadla Dno, kteří mají výborné představení Fagy, které je taky vlastně trochu pro děti. Jestli by nechtěli některé tyhle písničky zpívat, oni řekli, že klidně kapelu udělají, ale že chtějí své autorské písně, takže oslovili ještě mě jako třetího a muzikanta. Napsali jsme asi 17 písniček, vydala se další deska, která se jmenuje Písničky kluka Bombardáka, a vznikla ta kapela, se kterou se teď jezdí a hrajeme písně z tohoto alba, teď zrovna budeme natáčet další desku. Takže vy se tam staráte o tu hudební stránku věci, jestli se můžu zeptat, na jaký nástroj tam vlastně hrajete? Já hraju hlavně, na koncertech hraju hlavně na basu, jinak ovládám dechové nástroje, flétny, klarinety, saxofon, tubu, a zpíváme všichni. O tu hudební stránku se staráme s Michalem Daleckým, který je výtečný kytarista, a písničky skládáme spolu, tedy hudbu, a texty jsou všechny Jirky Jelínka, který je zase bezvadný textař. Takže to by bylo prozatím úplně to základní info ke kapele Bombardák. My se s Filipem už za malý moment vrátíme a zatím vám posílám Miloš Birku.